Historie handheld gamingu je šílená. První zástupci téhleté kategorie se objevují už v 70. letech a říkalo se jim ne televizní hry. A jako první příklad je tu třeba Auto Race, kde tohleto byl gameplay. Červenou tečkou jste se vyhýbali jiným červeným tečkám. Ale na 70. very good. Jako další a první velký průkopník v handheld gamingu byl Microvision, který nabídl vyměnitelný cartridge s různými hrami, což na tu dobu bylo prostě insane. Ale pak přišlo Nintendo a jako svoji první handheld konzoli představili Game & Watch. Atari na to vydalo svou odpověď formou Lynxu, což byla první barevná handheld konzole vůbec. No a na Lynx Nintendo odpověděl svým prvním Game Boyem, který začal naprosto dominovat v tomto herním odvětví a vlastně se tak Nintendo stálo králem handheldu. Ovšem ani Sega nechtěla zaspat tuhletu handheld válku a hodila do pole svůj Game Gear. Ten se prodával velmi dobře, ale i tak se mu nepovedlo sundat z trůnu krále. Nastalo tedy pár let naprosté dominance Nintendo. Vydávali nové verze svých Game Boyů, který se nakonec evolvoval do Nintendo DS. Ovšem konkurence Nintendo zase na sebe nenechala dlouho čekat. V roce 2005 přišlo legendární PSPčko. Tahle ta konzole nabídla výkon, který byl do té doby nepředstavitelný. Když jste měli PSPčko, tak jste byli že ten nejvíc cool člověk ever. Potom nastala taková přestřelka mezi PlayStationem a Nintendem. Jak PlayStation, tak Nintendo vydávali zlepšené, upravené verze svých handheld konzolí a Nintendo ve finále přišlo s 3DS. Protože všichni v tu dobu milovali 3Dčko. A PlayStation na to vytáhl Vitu, které se bohužel nedařilo ani zdaleka tak moc jako 3DSku, a tak Vita přestala dostávat podporu od Sony a postupem času se vytratila. Nintendo bylo také po nějaké době zahnáno do kouta se svým neúspěšným Wii Učkem, a tak se rozhodli spojit jejich dva světy. Světy domácích konzolí a světy handheldu. A přišel Switch. Nový král tohoto odvětví. A na trůnu sedí naprosto oprávněně. Ovšem teď se všude možně objevují další varianty handheld konzolí, které tady do té doby nebyly. A začíná vlastně další taková handheld válka. A tohleto video bude o jednom válečníkovi v tomhletom fightu. Už další dobu jsem si brousil zuby na Steam Deck. Představa toho, že můžu hrát PC hry na cestách, byla prostě skvělá. Ale lámal jsem si hlavu z několika věcí. Co když si Steam Deck koupím a tenhle ten rok vyjde nějaká upgradeovaná verze? Nebude se prostě na tom hrát špatně? A mnohem víc. Ovšem tak nějak jsem se neovládnul a Steam Deck jsem si koupil. A v tomto videu bych vám chtěl přiblížit moje pocity ze Steam Decku v roce 2023. Tohle je Steam Deck. Herní zařízení od Valve, který nám už v minulosti nabídlo velmi zajímavý hardware, jako třeba jejich VR brýle, Steam Machines. Jo, dobře, OK, jo, se Steam Machines to úplně nevyšlo, ale i tak to byly velmi zajímavý experimenty. Osobně mám velmi rád, když nějaký jako korporát zkouší dělat nové věci, potom je všechno hned zajímavější. Jak je na tom ale tahle ta kráska? Bude tahle ta PC konzole žít ještě nějaký ten rok? Rozdělil jsem tohleto video do několika kategorií a v těchto těch kategoriích bych chtěl pomoct někomu, kdo případně přemýšlí o koupi Steam Decku a nedokáže se rozhodnout. Jdeme na to. Hromada lidí porovnává Steam Deck se Switchem. Tenhle ten už má na sobě jako dost battle scars, jo? Je dost jasný jako proč, obě to jsou přenosné konzole, můžete na nich hrát na cestách a tak dále a tak dále. Ovšem nemyslím si, že to je úplně férovej souboj. Switch nikdy nebyl primárně dělaný ani nevznikl proto, aby se na něm hrály AAA jako PC hry, jo, nebo velký konzolový tituly. Nějaký porty tam sice jsou, ovšem ten zážitek z toho je dosti diskutabilní. V čem ale Switch dominuje, jsou oddechový tituly. Samozřejmě Nintendo exkluzivitky. V tomhletom vážně Switch nemá konkurenci, pokud nepočítáte emulátory a takový věci, ale k tím se dostaneme ještě později. I když jako jo, myslím si, že Nintendo by už mohli vydat nějakou Switch 2 nebo nějakou pro verzi, protože ten hardware v tom už začíná být jako vážně zastaralej, i když na ty hry to tam jako víceméně pořád stačí. Ale tohle video není o Switchi. Steam Deck. Steam Deck tedy nechce přímo konkurovat Switchi, jo, i když jsou si ty dvě věci podobné, úplně bych je nesrovnával. Jako konkurenci Steam Decku bych spíš vnímal nějaký jako low-end gaming kompy, notebooky. Ovšem tím, jak je to přenosný a do ruky, tak to vlastně vytváří kategorii samu o sobě, jo, do který spadá třeba Aya Neo nebo GPD Win. Některé modely tady těchto zařízení nabízí dokonce i větší výkon než Steam Deck, ovšem ty ceny těchto věciček jsou taky dvakrát, třikrát tak velký. Takže Steam Deck v této cenové kategorii tady vážně nemá moc konkurenci. Prodává se totiž ve třech variantách. 64GB, 256GB a 512GB, která tahleta verze má ještě k tomu displej proti odleskům, jo? Což některým lidem vadí, protože ty barvy na tom displeji a ty hry na tom displeji vypadají trošičku jinak. Ovšem zase vám do toho nesvítí sluníčko a nemusíte ty o dvě hodiny čumět na svůj odraz jako do Steam Decku, což je dobře. Navíc, co je naprosto skvělý, tak do Steam Decku si můžete vložit i microSD kartu, čímž můžete zvětšit úložiště tohoto zařízení až o 1 TB. To už je místo, se kterým se dá pracovat. Základní verze Steam Decku vás tedy vyjde levněji než tady VR brýle od Oculusu. A pokud patříte mezi kutily, tak si tu základní verzi můžete rozšroubovat, otevřít, vyměnit si tam SSDčko za větší a je to. Ta 512 GB
gigabajtová verze, kterou mám já, je už sice o něco dražší, to už vyjde tak nějak jako na 16 tisíc, což už je vlastně víc jak cena PlayStationu 5, ale i tak si myslím, že Steam Deck nabízí velmi dobrý poměr cena, výkon, zábava. Za cenu má tedy u mě Steam Deck 8 z 10. Není to pořád úplně levná záležitost, ale za to je to vodost levnější než konkurence. Kvalita zpracování a baterie. Steam Deck v rukou má víc takovej elitní plastic feel, nevím jak to úplně popsat, cítíte, že to je prostě plastový, ale není to takový ten plast, který by se vám měl jako rozpadat v rukou, jo? A na mém Steam Decku nevím, jestli je to jenom chyba mýho modelu, nebo to je prostě všude, ale jde slyšet taky jako někde vrzání, třeba tady nahoře. To je takový, že... Ale jak říkám, nevím, jestli je to problém jenom mýho Steam Decku, anebo jako je to problém všude. Tak či tak se Steam Deck v rukou drží úžasně. To zpracování je naprosto skvělý. Hrozně se mi líbí tady tyhle ty gripy na ruce, jo, což když chvilku hrajete na Steam Decku a potom vezmete Switch, tak ty gripy vám tu potom jako hrozně chybí, jo, úplně děláte, že... Kvalita repráku mi přijde naprosto skvělá v porovnání třeba se Switchem. A jo, rozlišení displeje je sice jenom 1280x800, ale tím, jak je ten displej maličkej, tak je to vlastně úplně jedno. Jediný, co bych displej vytknul, jsou prostě tady tyhle ty rámečky, jo, v době, kdy se všechny firmy snaží odstraňovat rámečky jak z telefonu, z monitoru, tak tohle to působí trošku jako pěst na ok. Ticho, Roman mi volá, chce bowlingovat určitě. Což je dost možný, že oni si to prostě nechávají na nějaký jako upgradeovaný model, jo, že odstraní ty rámečky podobně, jak to bylo jako u Switche, ale není to nic, jako co by mi nějak extra vadilo. Co jsem si ale zamiloval vodost víc, než jsem čekal, jsou tyhle ty dotykové plošinky. Jo, díky nim můžete hrát i strategie nebo hry třeba jako The Sims a je to hrozně podobný myšce, jo. Jediný co, tak Steam Deck někdy dokáže být hlučnej. Ovšem já většinou hraju se sluchátky, takže tohle to nevnímám jako problém, jo, možná jenom moje okolí. Jinak overall mi Steam Deck je zpracovaný naprosto skvěle. Chápu, že nějaký prime materiály v této cenové kategorii se moc dělat nedají. Kombinace s tím, že Steam Deck si můžete vlastně opravit celý sami, což je jako taky obrovský plus. Pokud jste totiž kutil a něco se vám pokazí a už třeba Steam Deck nemáte v záruce, tak si reálně ze stránky iFixit můžete objednat jakoukoliv součástku, která se vám poškodí. A podle toho, jak jste zručný, tak si to potom můžete fakt rozebrat a opravit. To je skvělý. Navíc teď už se prodává ke Steam Decku i tuna doplňků, díky kterým si ten Steam Deck můžete změnit a přizpůsobit k obrazu svému, což jako taky strašně velký plus. Kde nastává trošičku problém, je samozřejmě baterie. Jasný, na ne tak náročných titulech, na emulátorech se dostanete na ty 4-5 hodin asi cca s pomocí boží. Ovšem na ostatních titulech, jako třeba Kingdom Come nebo GTAčko, tak tam fakt jako dosáhnout ty 2 hoďky, to je jako problém dost často, jo. Tady ale zase záleží extrémně podle toho, jak máte nastavenou třeba tu hru, jo, nebo jak máte nastavený jako Steam Deck, nakolik hrajete FPS a tak dál, tohle to všechno to ovlivňuje. Což může někoho asi otravovat, ale já tenhle ten problém jako řeším powerbankama. Ze začátku byl trošičku smutný, držet tyhle ty baterky, nebo jsem z toho úplně nějak jako odvařený, ale pak mi došlo, že herní notebooky nezvládají ani tohle reálně. Herní notebooky, když nejsou připojený k elektřině, tak prostě na nich nejste schopni ani hrát pořádně. Natož hrát skoro 2 hodiny nějaký náročný titul, jo, to není možný. Takže jo, baterka by mohla být lepší, ale není to tak špatný, že bych z toho byl třeba psychicky zničený nebo že bych litoval koupě kvůli tomu. Celkovému zpracování tedy dávám 8 z 10 až na vrzací plast a baterku, je to naprosto výborný. Software. Duše Steam Decku se za ten rok dost změnila. Vyšlo extrémně moc updateů, který celkově jako zlepšili chod systému, že teď s tím vážně nemám skoro žádný problém. No jasně, pořád je to Linux. Pokud jste zvyklí na iOS nebo něco jako takového, tak vám tohle to může přijít, že to někdy jako nefunguje nebo se to zasekne. Má to prostě ten open source feel, jo. Není to tak uzavřený jako třeba jako Switch, pokud si ho nenamodujete, jo. Ovšem tím, jak je to otevřený, tak se tam můžete upravit vážně skoro všechno. Třeba domovskou obrazovku, tady z tohle toho můžete si udělat třeba víčko. Můžete si dokonce stáhnout pluginy, které vám třeba zvýší saturaci barev, což třeba ve hrách jako GTA 4, jo, je naprosto skvělý, protože ta hra je šedivá. Můžete si dokonce změnit zvuky rozhraní Steam Decku, já jsem si tady dal Pip-Boye. A prostě celý systém si můžete přizpůsobit k obrazu svému. Switch za těch 6 let, co je venku, tak nám dal jenom 2 motivy domovské obrazovky. Bílou a černou. Sakra, kolik lidí chtělo upravovat si homescreen bez toho, aniž byste to museli hackovat. Steam Deck má dokonce i desktop mod, díky kterému ho můžete používat jako takový mini Linux počítač. A pokud vám nevyhovuje Linux, tak si můžete nainstalovat Windowsy. Což já mám Windows nainstalovaný na microSD kartě, takže jsem nesmazal ten základní systém. Jo, mám tam prostě 2 systémy. Na jednom hraju ty Steam hry, na druhém hraju třeba Xbox Game Pass hry, jo, a věci, které nejsou na Steamu. A už jenom to, že tam je možnost si to takhle upravovat, je to nejlepší, co jsem jako zažil jako od konzole.
konzole. To je prostě tak skvělý. Furt nevím, jestli tomu říkat jako konzole nebo počítač, jsem z toho zmatený hrozně. Pro mě je ten otevřený systém něco naprosto skvělého. Jasný, někdy se tam prostě ty věci glitchnou, ale většinou to jsou vážně jenom drobný detailíčky. Systému Steam Decku tedy dávám 10 z 10, naprosto to miluju a reálně si nemám na co stěžovat. No ovšem, teď se přesuneme na to nejdůležitější. Hry. Co by to byla za konzole, kdyby neměla hry? Ovšem zase, Steam Deck není tak úplně konzole, je to spíš prostě komp jako konzole. Takže těch titulů, co na to můžete hrát, jsou mraky. Steam v jeho knihovně sám rozděluje hry do několika kategorií. Deck Verified, což jsou přímo Steamem schválené hry, které by si měly hrát jako naprosto bez problémů. Dále je tu kategorie Playable, což jak už název napovídá, ty hry jsou na tom hratelný, ale můžou tam být třeba menší chybičky. Dále tady je kategorie Untested, což znamená, že hra na Steam Decku nebyla ještě testovaná, takže k tomu není oficiální hodnocení. A poslední kategorie Unsupported, nepodporovaný. To jsou tituly, které si většinou na Steam Decku nezahrajete. Jasný, pořád si to můžete nějak namodifikovat, pořád si to můžete nějak upravit, že ty hry tam hratelné jako budou, ale fakt většinou je tahle ta ikonka znamení toho, že nemáte ztrácet čas stahováním. Třeba z toho jsem byl extrémně smutný, ale dává mi to smysl, že původní Mafie je na Steam Decku jako nehratelná, jo, což jako zase říkám, dává mi to smysl. Ale jsem z toho smutnej. Ovšem pořád si můžete stáhnout Windowsy a nějak si to tam podfíkovat a zapnete to, jo, takže všechno je na vás. Ovšem i přes tohle to všechno, hry, které jsou oficiálně schválený Steamem a na Steam Decku podporovaný, těch je vážně jako tuna. Můžete tam najít tituly jako Apex Legends, Hogwarts Legacy, Elden Ring, nový Dead Space, Cyberpunk, Valheim, Metro, prostě je jejich tuna. K tomu si započítejte ještě všechny playable tituly a máte reálně knihovnu her o několika tisících. Takže jako jo, pokud se bojíte, že nebudete mít na Steam Decku co hrát, tak si myslím, že jako ne. Určitě nepočítejte s tím, že vám hra poběží na 240 FPS v 8K. Nejenže ten displej má jenom 60 Hz a rozlišení, jaký má, ale také kvůli tomu, že výkon Steam Decku není kdo ví jak extra šílený. Pro představu, Steam Deck nabízí výkon 1,6 teraflops, což je výkon, který by se dal zařadit někde mezi původní PlayStation 4 a PlayStation 4 Pro. Ovšem díky tomu, že Steam Deck pracuje s menší obrazovkou a menším rozlišením, tak s tímhletím výkonem je vlastně schopný udělat víc. Pro porovnání s novou generací konzolí, tak Series S nabízí 4 teraflopy, PlayStation 5 nabízí 10,25 teraflopů a Series X něco přes 12 teraflopů. Což jakože vedle tohletoho výkonu se může Steam Deck jevit poněkud zoufale, ale vážně to není zas až takový problém. Třeba Kingdom Come jsem schopný hrát na médium v 60 FPS, stejně tak GTA 4 nebo GTA 5. Což si myslím, že je velmi v pohodě. Jasný, v některých hrách budete muset to grafické nastavení ubrat, jo, budete muset jít fakt jako na low, aby to bylo nějakým způsobem jako hratelný. A tady přichází zase další skvělý nastavení Steam Decku. Vy si můžete locknout herce tohohle displeje třeba jenom na 40. A tím, že si to locknete na 40, ten výkon té hry bude jako o dost lepší, bude se to pohybovat stabilně na těch 40 FPS a je to dost viditelný rozdíl než těch 30, jo, takže 40 Hz all the way. Ale sakra, jsou to hry na cesty, jo? Tady nikdo asi nechce, aby to hrál na 820 FPS. To kouzlo je v tom, že to prostě držíte v ruce a můžete hrát kdekoliv. Ty hry tam z větší části fungují fakt skvěle. A pokud ne, všechno se dá nastavit tak, aby vám to vyhovovalo. A pokud vám to nevyhovuje, tak prostě zkuste jinou hru. Dokonce i na netu jsou stránky, které detailně popisují, jaký nastavení se hodí k jaký hře pro nejlepší výkon. A celkově Valve pořád vydává další a další updaty, aby zvyšoval stabilitu a výkon tady tyhle mašinky. Ale pokud patříte mezi lidi, kteří milují vážně oldschoolovky, takový ty starý zlatý poklady, tak Steam Deck je naprosto perfektní zařízení na emulátory. Můžete na tom emulovat vlastně úplně všechno. Od starých Nintendo konzolí, Atari přes PlayStation Portable, PlayStation 3 nebo třeba Switch. Jo, reálně na Steam Decku můžete emulovat hry ze Switche. Některý tam sice jako nefungují vůbec, některý vypadají naprosto příšerně, ale i tak se to dá. Se hrami jsem tady ultra spokojený. Jasně, že jak budou vycházet next gen tituly a grafika bude pořád výš a výš a výš, tak Steam Deck bude trošičku působit jako děda. Ale já si myslím, že v roce 2023, 2024 i 2025 je to prostě pořád naprosto skvěle použitelný zařízení. A jo, některé tituly vám sice pojedou jenom na 30 FPS, ale i tak máte možnost tyhle ty hry hrát na cestách nebo v posteli. A když si to vezmete, že minulá generace konzolí taky jako nezvládala 60 FPS pořádně, je to jako naprosto skvělé. Těch možností, jak na deku hrát, je extrémně moc. Hrám tedy dávám 9,9 z 10. Samozřejmě nejideálnější by bylo, kdyby každá hra jela na 120 FPS, jo, a mělo to na vysoký nastavení, ale to prostě nemůžete od takový konzole chtít zatím. Takže shrnutí. Steam Deck i o rok později od jeho zrození je pořád naprosto
skvěle fungující konzole. A co víc, funguje vlastně i o dost líp než den, kdy byla vydána. Zároveň si tahle věcička vytvořila na internetu obrovskou komunitu lidí, kteří ji podporují, vytvářejí k tomu různé modifikace, pluginy. A k tomu i Valve si uvědomuje, že tady mají něco, co dost možná může měnit dějiny. A rozhodně nebude končit podporu tady této věcičky. No jo, ovšem, co když si Steam Deck koupíte teďka a za 3 měsíce vyjde nějaká upgradeovaná pro verze Steam Deck 2? Nemyslím si, že to je v plánu. Je dost možný, že vyjde nějaká upgrade verze, ovšem ten upgrade bude jako minimální. Bude to třeba jako u Switche, jo, kdy se zvětší baterka nebo odstraní jako rámečky. Ovšem nemyslím si, že Valve bude v tomhletom ani v tom příštím roce vydávat nějak jako Steam Deck 2. Tady jsem dokonce i jako našel článek, který tohleto rozebírá a říká, že Valve chce přistupovat ke Steam Decku jako k normální konzoli, což znamená, že životnost této věcičky podle Valve by měla být třeba 5-6 let zhruba. Ovšem pro koho je vlastně Steam Deck určený? Pokud nemáte na čem hrát, máte omezený budget, ale stejně byste chtěli hrát nejnovější tituly, doporučuji spíš Xbox Series S. Pokud chcete největší výkon za nejmenší prachy a k tomu i zajímavý hry, PlayStation 5 je cesta. Pokud nejste hardcore hráč a sem tam si chcete zahrát nějakou tu plošinovku, oddychovku na cestách, Nintendo Switch. Ovšem pokud třeba máte už konzoli, nebo třeba používáte Macy a chtěli byste zkusit zabrouzdat do PC gamingu, nebo pokud jste PC hráč, který chce experimentovat se stylem, jak hraje, nebo pokud chcete prostě jenom hrát vaše hry na cestách, jo, Steam Deck je na tohleto perfektní. Mějte se krásně, za pár dní se vidíme u dalšího, klasičtějšího videa.